To vypadalo v Brně, jaký to asi bude v Praze. Doufám, že nás to nenecháte a všichni přijdete tu Pragovku rozbourat. 14. dubna, sobota, Pipes and Pints, Diagony, Trautenberg, Pragovka, Praha. Chceme vás tam vidět. Pragovka, to je zásadní, prostě. To bude normálně přelomová věc, Pipes and Pints, rozumíš? Přijďte se podívat na našeho novýho frontmana Trevise a poslechnout naše nový songy.